má milá bělavá, že to má košilka, nebude krvavá. Košilka krvavá, rozčísnutá hlava. Nepůjdu od tebe, má milá bělavá. Niko, komu? Řekneme mu to. Strýčku dračí, nehněvejte se. Však víte, oč mi jde. Dajte mi Eršiku za ženu. Chlapče, řekni upřímně, už je myši. Máme se rádi. Toho se tady napečeš. Co ti dají vaši na základu, a? Sami nic nemají. Jo, a tvá máma je klínce těhotná. Už po 14. Co to má jako společného s mojí svatbou? Takže, víš, tu Harile nemáte rozum. Počkáme pár týdnů, poznáš ji, ne? Ona taky, pak si promluvíme ústu, Eržiku. Pojď domů, pojď. Nekoukej, po něm a pojď domů. Jestli mi Eržiku nedáte, vypálím vás! Že už poznal jiné a jinou nechci. Nepovídej, milá mamince, že si se mnou spala v postýlce. Pověz, ale pověz tátovi, až ti kolébečku zhotoví. Eršiko, Říko, je to pravda, tohle, tímhle. Nenadávejte, dračí, už vám to stejně nepomůže. Čekáme děcko. Děcka. Jedna, budeš spát, že to dostali. Bacha, drači, to moje děcko. A doktor se věci nedělá zadarmo. A na to stejně se lidé musí dávat si vlopejníkovi. Lepší brát, než dávat, ne? A co? Však já vím, co je zvykem, co se sluší. Za Eršku 20 000. Kaču na ně. Protože je to málo, nebo že to ode mě? Chytnou tě zastřelí a bude po svatbě. K vaší radosti. Nedá. Dobře. Tedy přinesu 100 000. Kolik nesměreš? Vydám 100 000, tam si to stačí. Dobrá. Dobrá. Ale ještě uvidím. Pro víno? Pro víno pošlete hned. Bych rád, že pošlu prostředníky. Děkuju za slovo. Tatínku. No, takže tady naši ukázku končíme.